Výbuch způsobil smrtelné znečištění obzduší planety. Jejich zásoba kyslíku se vyčerpá do cirka 50 pozemských let. Nevěřím jim. Nikdy nebudu. Oni umírají. Byli vysláni na pomoc nepříteli. Přijmete kancléře Gorkona se všemi diplomatickými podstami. Ale nepřítel v nouzi. Štíty! Štíty! Je stále nepřítel. Palte! Kirk, zaplatí za otcovu smrt. Star Trek, neobjevená země. Ve čtvrtek ve 20:20 na Fandovi.